大家好，大家好，大家好，大家Táto, a ty tady udělal fotku s hotelem. Dobře. S mámou. Tak pojď, táto. Táto, už netoč. Táto, už netoč. Synu, nevlbni. Tak jste čistý ještě, jo, kontrolujeme to už. Ze zadu, ukaž zadek, dobrý. Tady čistý. Ukaž. Mám dát zoom? Tam takový není takový zoom, vole. Marketka se trošku bojí, ale jenom trošku. Marketka už byla blinká. Dostala chránič jeden. Jaký? Na kolík. A tam na tom pojedem. To je pan instruktor toto. Já vám dám to, bude to ty rojíři, ale to bude to tady. Má slonovka pro 4 osoby. To mě se jak, vnitřejte. To je, funguje. Aho, jen přiložit, no. To máš to lyže. Ne, já máš to. Pojďte, dětka. Kde se všichni nevejde, tak jdem 2, 3. 4, taková. 4. Tady já Zenda sám, jo. Aha. Tak já jdu za Zenčou. Jenom my dva a vy čtyři, no, my tři a vy tři. No. A dolů půjde pěšky, jo, nebo co? Už jen tady Zenda, tak to najedu. No, kvůli tobě nás to neunese, ty vole. Ty král, takhle to má být, vole. Juhu! Ty máš ty lyže, vole. Má mě tady svrbí, vole, s soukou. Že ty nejdu tak mír. Jo. Já jsem si tady jsem na to tak dupal, kámo, že jsem tady proskočil. Já jsem si všiml, no, ale akorát je moc hubený na tebe, vole. Tak to vyskákal. Na to tak zda. Kámo, začal sácky, jo, jo, my to jedeme hodně. Máš paštěnku, vole? Já mám helmu nepromokavou. Ty si zuby. já používám Listerin. Listerin. Řečky, kde jsi toho jauzu? Tam kaž prdel, kaž půlku. Klepejte! Kvedlá se vám to? Ty vole, to musím dát na mega rychlý snímání. Je to vůbec něco udělat. Hele, tady tudy pojedeme, Marke, jo? Pohodě. Chci jak přestala mluvit a spátat. Hezky. Nestěžuj si. Baví tě to, víš? Že tě to baví? Martinka by taky byla asi ráda. Hustý, víš? Co jsi, vole? Ještě z Denda. Ty krávo! Ani nejsem prochcelej, ne? Já taky. Přiži mám trenky v autě, ty vole. Nekám, prdujem máma. Ty vole. Já jsem si zkoušel začátku bojovat, ale to je jedno, ale
To je market. Ten dá myslí, že nebudeš nachlazený. Jsi mokrás. Se, jsem to, já jsem počůral. Já mám trošku problémy s tím. Ty jsi na strach, viď, vole. Já mám trošku problémy s tím. Malinko se bojím. A brýle mám suchý. Tak jdem dál si, jo. Já ti nevím, ale mám to trošku mokrý. Ty vole. Jo. Jo, zdehna. Po palečku. Teďka už to bude horší. Já jsem na zipavky, jo. Králo, to jsem chtěl být. Kámo, já jsem si říkal, jak mi to může jít za kolena, ty vole, já jsem prostě chtělej, vole. Já úplně nejvím. Já jsem nesměl. Já jsem si zkušel bojovat a pak říkám, že to seru. Já bych se vás cigáro. No tak já si mám pílku. Tak jde, ještě, jde. Pojď to se mnou tady. Ne, já nevidím, jo, nevím. Tak já to teda stopuju. To je tam, jde. Tak to, i ty máš zájmu účet. Dobrý, tím se dobře. Nebojím se, ale pak proč ty, jo? Ne, to mám vůbec ne. Nedo! Ne, mlč. Co je, kluky? Ne, ještě ne, ještě tak 10 metrů. Máš to jak na záchodě, ty vole. Je to zdejna! Prase je tlustý. Spravo, ten trošku zubneš. Vždycky. Jo. A dej si ruce mezi tyhle, nedrž se těch hlán, vole. A dej si ruce před sebe. No, a mě teďka do popředu salto. No, oh, oh, no. Oh. Hezky! Má ty jachtu nečíkat. Hezky! Neplákej se ze mnou.
Ještě hodinu jsme dál. Je to tam. To bylo na 4 hodiny, tak jo.